Jsem to tak, že jsme asi v tom prvním poločase zasloužně prohrávali, protože Žilina byla rychlejší, přesnější a samozřejmě některé věci jsme museli třeba pomohli našima chybama, ale prostě tak bylo. V prvním poločase už ten zápas byl vyrovnanější, možná jsme měli trošku víc míč pod kontrolou, ale Žilina prostě dneska zaslouženě vyhrála. To vždycky to je o chybách, samozřejmě některé chyby byly z toho, že nás soupeř presoval vysoko a my jsme prostě v té rozehrávce byli nepřesní a pod nás to trestal. A samozřejmě dostat gól přímo z rohu je taky chyba, ale tak to ve fotbale bývá. Možná lepší, že jsme to dostali teď, aspoň doufám, že se z toho ponaučíme a příště se to nebude opakovat. Komoričko, jistě se tady vytváří určitá skupina hráčů, kteří prostě teďka těch šancí dostali dost, ale říkám, já jsem chtěl říct, že už se prostě bude vytvářet nějaký kádr, který se bude pomaličku zužovat a připravovat se prostě na to, takže už to nebude o 22 lidech nebo kolikách jsme to točili, ale už prostě tady to tím zápasem to končí a už toho prostoru prostě budou dostávat někteří míň a už to budeme štelovat na to, abychom byli připraveni, tuším, že to je za 4 týdny nebo kolik, to je přesně ani nevím, aby jsme byli připraveni co nejlíp na ty zápasy blízko.